Kultura, vole, no. Já si myslím. Krku, vole. Takový kus, jo. To nedám do držky, vole. To na porcuj. Pokud to je hnus. Ty pičo, jo. Ryba. To je tak nechutný. Tak kousni, vole, jenom. Tak to nakroj, ne? Tamhle máš ten, ne, vole? Jak kluci tu tam zatlačili. Já už tam vidím červy v tom. Tak to si říkáš, že máš hlavu. A jsi se poblej, jo. Hele. Ještě nechutnější, než když to smrdí. Luky, nedělej, vole. Teď tam přijde. To je málo. Ale je to dobrý? Co je, kurva? To smrdí daleko hustě. Dej víc, vole, kousni. Dejte mi to víc. Bacha, jsou tam kosti. To je jak normální malý rybičky. No, tak máme asi nekvalitní produkt, ty To slavní vole. jako kráva, teda. Ale pak je to slavní jako hovado. A není to špatný, vole. Je to tak jak svině. Plivni. Ne? Je to slavní jako hovado, veď? Kosti to jsem půjčil. A v tom cítím spíš ten volej, ne? No já mám